Během prvního červnového víkendu se v Poděbradech konal Spring Junior Cup, parkourové závody určené pro jezdce mladých věkových kategorií. Česká jezdecká federace při nich vybírala účastníky letošního mistrovství Evropy dětí, juniorů a mladých jezdců. Jako finále třídenního klání byla pro děti a juniory vypsaná dvoukolová soutěž stupně S s dvěma hvězdami, tedy s překážkami do 130 cm. Všichni jezdci v top 5 dovezli v první či druhé části po jedné chybě, a tak o pořadí na nejvyšších příčkách rozhodoval čas druhého kola. Nejrychleji si s parkourem poradil Daniel Pospěch na koni non-stop Nova Equi. Ze dvou kol měl stejně jako jeho nejbližší soupeři jednu chybu. Čas však dokázal stlačit až ke 45 sekundám. Parkour stupně ST s dvěma hvězdami čekal startující v kategoriích juniorů a mladých jezdců. Soutěž s překážkami do 140 cm se jela rovněž jako dvoukolová. Václav Nágr s klisnou damelusinou R22 v celé soutěži na překážkách nechyboval. Inkasoval pouze jeden trestný bod za překročení stanoveného času v první jízdě a dojel si pro druhou příčku. Vítězem se stal Alexandr Baraldi z Elame, který jako jediný z celého startovního pole dokázal překonat oba parkoury bez trestných bodů. Hodnotím tento parkour mnohem líp než ty předchozí dny. Jezdilo se mi to asi nejlíp. Připadalo mi to jako nejlepší z těch všech parkourů tady.